Tak, jsem zpátky. No, já budu doufat, že to nějakým způsobem odjedeme teda. Kdybych náhodou zmizel, tak mě nehledejte už. Tak, cože to je ten Summer vlastně, že jo? Summer Rally TR. Když ne, k toho určitě nepojedu. To asi nechám na pondělí. Summer Cup. Gran Canaria, Curibus de Pare Road, Comoriki Hill Road. Ale jdem do toho. A gravel, no, to jsem zvědavý, jak mi to půjde na tom gravelu tady. Tady s tím. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá čtyři, krátká, 80, levá tři, dlouhá, utáhne dva, 60. Zúží, poloviční, 50, kope, pravá 2, nezeš, levá 4, dlouhá, 100, pravá mírná, horizont, pravá 6, horizont, 100, levá 4, dlouhá, utáhne, kope, levá 3, dlouhá, utáhne 1, kope, levá 4, pravá 3, dlouhá, pravá 4, krátká, levá 3, zúží, pravá 3, levá 2, 100, pravá 4, 60, levá 3, dlouhá, utáhne 2, kopeček, váže, pravá 3, zúží, levá 4, nezeš, pravá 2, nezeš, poloviční, utáhne, 60, levá 4, dlouhá, 50, pravá 6, drž se uprostřed, skok, 120, levá 4, dlouhá, utáhne vracák, pravá 5, dlouhá, 150, skok, levá 4, zúží, pravá 3, zúží, levá 4, pravá 4, nezeš, 60, levá 2, utáhne, cíl. Jsi jenom zarad starém, sakra. V tomhle autě, jo. Jilko, čau čau, hele to, odjel jsem favorita teďko. V tom nějakým rally sprintu. Tak tam to celkem došlo. Bylo tam pár
pár zaškobrtnutí, ale celkově celkem dobrý, bez nějakého SRK a tak. A teďko jsem začal první RZ-tu v Summer Cupu. A jsem vteřinu za Red Starem, takže špatný. Ale i to bylo hodně vyrovnaný, koukám. Akorát Myšák tady zajel takovýhle neskutečný čas, jo. Neboj, v pátý řezec jsem se zabil, no, tak uvidíme, jak dlouho vydržím já taky, hele. Na tom grevlu s touhletou mrchou. A udělám nějaký vedro zase tady se vyzdá. Zapomenu na tohle. Pravá 3, nezeš, stop. Levá 3, otevře, utáhne, 60. Pravá 6, levá 2, nezeš, 180. Pravá 4, nezeš, 140. Bacha, levá 3, utáhne, pravá 1, nezeš, 60. Levá 5, 100. Pravá 6, váže, horizont, 80. Bacha, levá 2, 60. Horizont, pravá 6, dlouhá, 60. Pravá jedna, nezeš, levá tři, nezeš. Levá tři, rovně, dlouhá, klikaté, drž se uprostřed, 80. Horizont, pravá šest, 120. Bacha, skok, rovně, levá šest, 80. Levá šest, 120.
horizont, levá 6, nezeš, levá 6, utáhne, horizont, váže, pravá 6, levá 6, 150, horizont, pravá 4, poloviční, 200, drž se uprostřed, 70, levá 3, nezeš, otevírá, pravá 3, utáhne, cíl, dáme to ještě jednou. Je zase zaraz starém. Zase všechno špatně. To je škoda, že jsem se nepohlídal tam ten vracáček blbej, no. Ale jen kousek, no, tyjo, ale skoro 5 vteřin, jako jo. No, ale to je těch 5 vteřin, co jsem tam nechal na tom vracáku, blbým, jak jsem vylítnul tam, no. Jinak bych tě měl. První tlumiče jsem vážně poškodil, jo. No. To je blbý, no. To máme vlastně jenom jako jeden lek a pak máme rovnou power stage. Dobrý, už jsem přežil. Kolik? 2? Tady bacha, je to svině trať, no. Já si vím, která to je, no. To je ta zélandská. Tři, dva, jedna, jeď. Most, stop. Pravá 6, dlouhá, utáhne, řízí, 200. Pravá 5, řízí, horizont, 150. Drž se vpravo, horizont, pravá 4, 70, levá 4, řízní, velké hrboly. Levá 4, řízní, vynáší, levá 3, dlouhá, 80. Pravá 4, nezeš, teď si dej hodně bacha, most, levá 2, 80. Pravá 3, řízní, 30, teď si dej hodně bacha, brzda, pravá 1, dlouhá, levá 4, utáhne, levá 4, váže, levá 1, 70, pravá 2, řízní, 70, pravá 3, dlouhá, táhlá, 40, levá 1, bacha, brzda, pravá 6, levá 2, řízní, 120. Krátká, levá 3, řízní, 100. Pravá 2, řízní, opatrně, vynáší. Pravá 3, nezeš. Horizont, váže. Levá 3, zúží, klikaté. Levá 3. Pravá 3. Levá 2, horizont. Pravá mírná. Levá mírná, brzdí levou, horizont, pravá 3, vynáší, utáhne 1, levá 1, otevře, utáhne, uvnitř pozor, pravá 4, rozšíří. Levá 6, horizont, teď si dej hodně bacha, brzda, pravá 1, ostrá, nezeš, vynáší, 80. Levá 1, dlouhá. Horizont, pravá 1, klouže, 60. Horizont, stop. Levá 3, utáhne, horizont, klikaté, pravá 1, 50.
levá jedna, nezeš. Pravá 3, dlouhá, 70. Levá mírná, 70. Bacha, bacha, pravá 2, dlouhá, utáhne, 70. Levá 6. Levá 4, dlouhá, konec utáhne, krátká, levá 4, řízni. Pravá 5, nezeš, otevírá, dlouhá, 180. Levá 4, řízni, opatrně, klikaté, pravá 4, nezeš, drž se vlevo, horizont, levá 5, pravá 6, 140. Levá 5, velké hrboly, kope, prodej, 140. Levá 5, 80. Poloviční, pravá 4, 80, horizont, opatrně, 40, teď si dej hodně bacha, brzda, pravá 1, ostrá, dlouhá, levá 1, vynáší, klouže, 70, pravá 5, přijízdí, 180, horizont, 100, pravá 3, přijízdí, levá 6, pravá 5, řízni, klikaté, levá 1, nezeš, dlouhá. Pravá 1, řízni, levá 1, 80. Pravá 5, řízni, horizont, váže, pravá 2, řízni, levá 3. Krátká, pravá 1, řízni, vynáší, na strom, levá 1, nezeš, pravá 2, řízni, levý vracák, nezeš, 70, bacha, bacha, pravý vracák, vynáší, na strom, levá 4, řízni, drž se vlevo, horizont, kope, pravá 3, řízni, cíl, dáme to ještě jednou. Jo. Spocený jak prase. Ale jsem 4,5 vteřiny před racárem. Takže dobrý, úkol splněn. A zapotí se člověk, jak furt kroutí tím volantem. Tyhle ty tratě, co rychle mění rytmus a v porovnání s těma, kde jsou větší rovinky, teda, tak se člověk hodně zapotí. Ale jsem před radfarem, to byl hlavní cíl, jo. Vždycky. To je vždycky hlavní cíl, takže... Všechno dobrý zatím. No celkově ztrácím teda vteřinu a půl na něj, ale... Protože tam něco zobeš, Bůh ví, co v tom je. Je doping, no. Je přírodní doping, ale... To je na trávení. Pomokoriki Hill. To bude zase něco takového podobného jako tohle, že jo. Mě se hrozně pletou tyhle ty zelenský, vždycky nevím, která je která. Všechny vypadají takhle jako na těch obrácích, jako hodně podobně. Tohle teda podle mluvky vypadá jako... Trošku rychlejší varianta tý, co jsem měl předtím. Up. Jenom 4,9 km načítá se. Pohlin pohja. Tři, dva, jedna, ječeť, rovně, 300,
horizont, drž se vlevo, pravá 6, minus 180. Tohle je pravá 6, do píči. Levá 6, řízdy, ostrá brzda, 120, horizont, levá 5, nezeš, minus, pravá 6, nezeš, 150. Levá 5, 120. Tady bude hodně blbý rozpis. Pravá 5, nezeš, klikaté. Pravá 6, minus. Horizont, levá 6, minus. Pravá 5, nezeš. Levá mírná. Levá 6. Pravá 5, minus. Pravá 4, nezeš. Levá 6. Levá 6. Pravá 6. Levá 4, nezeš, klikaté, dlouhá. Levá 6, pravá 5. Levá 5. Pravá 2. Levá 3, rozšíří. Pravá 2. Levá 2. Pravá 6. Levá 2. Pravá 5. Dlouhá. Levá 2. Nezeš. Levá 6. Dlouhá. Pravá 5. Pravá 2. Levá 6, nezeš, pravá 6. Levá 3, dlouhá. Pravá 3, utáhne, levá 4. Pravá 2. Levá 3, pravá 2, nezeš. Levá 2. Pravá 6. Levá 6. Levá 5. Pravá 2. Nezeš. Levá 2. Hodně utáhne. Pravá 6. Pravá 6. Nezeš. Levá 6. Pravá 5. Levá 2. Pravá 2. Levá 3. Pravá 5, levá 4, pravá 3, za cílem, dobrý. Uf, tak tady jsem rád, že jsem přežil ten začátek, tyjo. Sprostý streamer, tyjo, tam to bylo už, bylo hodně v emocích, jako jo, tam to bylo fakt jako vochlup, že jsem to tam pohlídal, protože jsem tam naivně vletěl jakože do šestky. A ona to teda vůbec šestka nebyla, jo. Já nejsem zprostej, to byla výjimečná situace ve velkým jakoby napětí, jo. Byla to 6 minus, velký rozdíl, no, já bych spíš řekl, že to byla taková 3 plus, ale... Daj do toho víc emocí, vidíš, diváci si to žádají prostě, jo. Já jsem se jenom přizpůsobil prostě dnešnímu světu. A musí ty emoce být vidět prostě, jo. No, a rad tady přede mnou o dvě vteřiny, tak to ne. To ne, to se musí změnit, takhle by to nešlo. Krastaza, no, to bude zase trošku jiný styl. Musí snížit IQ tak o 50 bodů. To se dá, ale najdu kladivo nějaký tady a párkrát se praštím do hlavy a je hotovo.
Ježiš, to má 20 kilometrů a dvakrát za sebou. Pane bože, do čeho jsem to vlez? Stačí dojet a máš mě, no. Jenže tohle bude jako oříšek dojet. To bude hodně, hodně na morál. Tak šup, jedem. Ještě posilním, abych vydržel tady tu dlouhou cestu. Prostě to dojet, ne? Zase musím jet taky jako v nějakém tempu, abych jako někomu stačil taky, jo. No, uvidíme. To zejde. 3, 2, 1, jeď. Pravá 2, dlouhá, 140. Levá 3, horizont, 120. Pravá mírná. Levá 5, neřeš, drž se uprostřed, klikaté, 300. Ostrá brzda, pravá 3, vynáší, 120. Drž se uprostřed, skok. Levá mírná, 120. Levá mírná, 160. Opatrně. Ostrá brzda, levá 3, neřeš. Opatrně, levá 2, pravá 1, neřeš, 180. Levá 3, levá 5. Levá 3, pravá 3. Ostrá brzda, pravá 1, 100. Levá 4, neřeš, 250. Levá 5, drž se vlevo, skok, 40. Kope, vypusť, ostrá brzda. Odboč, pravá 1, 120, drž se uprostřed. Opatrně, horizont. Ostrá brzda, odboč, levá 1, neřeš, 80. Klikaté, prodej, pravá 2, neřeš, levá 2, pravá 2, řízni, levá 1, neřeš, pravá 4, bacha bacha, pravá 2, 60, pravá 3, levá 2, 80, levá 5, dlouhá, levá 5, pravá 3, kope, vypusť, drž se vpravo, pravá 3, 50, pravá 2, levá 3, pravá 3, levá 2, konec utáhne, opatrně, drž se vpravo, pravá 3, kope, 70, kope, kope, konec pro brzdi, levá 3, dlouhá, 200, řízni, 160. Pravá mírná, 250. Juka, měj se, čau. Ostrá brzda, pravá 1, 120. Levý vracák, 400.
odboč, pravá jedna, zúží, kope. Pravá dva, 160. Pravá tři, nezeš, 70. Klikaté, 60. Levá tři, dlouhá, drž se vlevo, utahuje. Pravá tři. Pravá pět, 60. Horizont. Drž se vlevo, levá pět, klikaté. Drž se vlevo, klikaté. Horizont, prodej, levá čtyři. Levá mírná, 60. Pravá mírná, 40. Horizont, rovně. Pravá mírná, levá mírná. Ostrá brzda, pravá 3, těžká, drž se vpravo. Levá 3, dlouhá, 80. Klikaté. Uvnitř pozor, pravá 1, neřeš, 180. Ostrá brzda, odboč, levá 1, neřeš, drž se uprostřed, pravá mírná, 120. Řízni, levá jedna, drž se uprostřed. Pravá pět, dlouhá, 60. Levá čtyři, drž se vlevo, pravá pět. Levá pět, horizont, kope, drž se uprostřed. Pravá mírná, 100. Pravá mírná, opatrně, drž se uprostřed, ostrá brzda, odboč, levá jedna, neřeš, 60. Levá pět, 120. Pravá dva, řízni. Ostrá brzda, levá jedna, vynáší, pravá dva, dlouhá, 70. Neřeš, 50. Levá mírná. Bacha, bacha, levá dva, neřeš, 80. Rovně. Pravá dva, poloviční, 150, řízni, 120. Levá pět, opatrně. Levá tři, dlouhá, 80, zúží. Levá pět, pravá pět, řízni. Pravá mírná. Levá čtyři, drž se vlevo, pravá tři, drž se vpravo, ostrá brzda, levá jedna, neřeš. Levá mírná, levá mírná, pravá mírná, dlouhá, pravá pět, opatrně, levá pět, neřeš, věď přímo, pravá mírná, 140, pravá mírná, 60, opatrně, levá pět, opatrně, pravá tři, neřeš, 60, levá tři, neřeš, horizont, pravá dva, poloviční, 60, klikaté, ostrá brzda, levý vracák, neřeš, 70, drž se vpravo, pravá jedna, profil dolů, 50. Pravá mírná. Levá mírná, ostrá brzda. Pravá tři, levá dva, 70. Pravý vracák, dlouhá, 140. Ostrá brzda, levý vracák, 50. Pravá dva, neřeš. Pravá mírná, 100, klikaté, levá mírná, pravá mírná, ostrá brzda, venku pozor, levá 3, pravá 4, dlouhá, 250,
brzda, odboč, levá jedna, nezeš, 80. Pravá pět. Levá čtyři, nezeš, pravá pět. Levá čtyři, pravá čtyři. Teď si dej hodně bacha, levá tři, přijízdí, pravá jedna, přijízdí. Levá dva, vynáší, horizont, 180, dlouhá, 140. Pravá pět, drž se vpravo, levá tři, dlouhá, levá dva, vynáší. Levá mírná. Klikaté. Opatrně, levá tři, nezeš, drž se vpravo, skok, možná, levá pět, nezeš, 120. Pravá pět, opatrně, 60. Ostrá brzda, levý vracák, dlouhá, drž se vlevo, pravá pět, nezeš, 60. Pravá mírná. Pravá pět, dlouhá, 120. Levá pět. Pravá čtyři. Levá čtyři. Venku pozor, drž se vlevo, levá tři, dlouhá, 180. Levá čtyři, 150. Pravá mírná, 300. Ostrá brzda, neřeš, levá jedna, dlouhá, bacha, 40, pravá 4, dlouhá. Opatrně, ostrá brzda, za, horizont, odboč, pravá jedna, neřeš, 100. Levá mírná, pravá 5. Levá pět, ostrá brzda, pravá jedna, drž se vpravo, pravý vracák, vynáší, 40, zúží, levý vracák, neřeš, most, zúží. Pravý vracák, řízni, 40. Pravá mírná, ostrá brzda, levá jedna, dlouhá. Pravá mírná, 50, rovně. Horizont, levá 6, pravá 6, drž se uprostřed, 80, pravá mírná, levá 5, horizont, prodej, drž se vlevo, pravá mírná, opatrně, drž se uprostřed, skok, prodej, 100, opatrně, drž se vlevo, skok, prodej, ostrá brzda, klikaté, neřeš, opatrně, zúží, levá 2, dlouhá, 80, zúží, drž se vlevo, pravá jedna, dlouhá, drž se uprostřed, 30. Levá pět, 160. Rovně, horizont, 120. Pravá mírná. Opatrně, levá tři, neřeš, 120. Levá čtyři, pravá čtyři, drž se vpravo, 180. Pravá 6, ostrá brzda, horizont, pravý vracák, 100. Levá 1, profil dolů, 60. Pravá mírná, 70. Levá 5, 50. Pravá 4. Cíl, příště trochu tempo. Oh, půj jsem tam, ale jsem úplně mrtvej. Tyhle pílko tady zaletěl takovouhle palbu, jo. Ty krásu. Já jsem teda jel hodně posraně v některých těch pasážích, ale... Ještě s tím, že jsem počítal, že to pojedu vlastně ještě po druhý. Ani se mi do toho moc nechce teda. Takhle dvakrát za sebou. Aspoň ten osobáček jsem si tady vylepšil, ale to proto, že jsem to naposled jel asi v posledním samru s tou Fabii R5.
Ten Valdův rozpis je ultra bezpečný, no. Jako byl na pohodu, no. Někde bych mohl jako brzdit i díl, ale radši jsem to jel jako na jistotu, no. To je za mnou i Martin, jo. Martin, Falco, Jack. Vlado je tady. Pak tady. SRKáři už, Radstar, Šerif, Holý Tomáš a Johnny. Já na Falka ztrácím 41 tisíc, jo. Musíme dohnat Falka. Ale že my jsme to zajeli takhle a Pílko nám všem tam ty dal půl minuty, ten jel teda fakt jako, ten jel teda jako fakt pěkně. Ale jako já jsem, tak jak jsem to jel, tak jako vidím ty mezery, že by to šlo, no ještě jsem vlastně jako dvakrát se tam otočil. Tam to čau čau, hele no pěkný to je no, pěkný. No akorát teda koho napadlo dát krastrzy dvakrát za sebou, tak tomu bych jí plesknul normálně. A my samozřejmě všichni víme, kdo to byl. No, tak jdeme na to, hele. Jednou jsem to přežil, tak budeme doufat, že to přežiju i po druhý. Autor neznámý, ano. Jako stačilo mi to jednou a po druhý se mi do toho teda moc ani nechce, jo. No snad jsem si to zapamatoval, abych tam neudělal nějakou botu zase. A spíš jsem tam udělal dvě chybky, kdy mě to tam na chvilku jakoby otočilo, že jsem šel do smyku. Toho se vyvarovat a to budou vteřinky navíc. Trošku to pustit někde, no. Ale zase ne moc. Na druhou stranu můžu jet v klidu, Radstara už jsem setřás, protože Radstar to vyklopil v té předchozí. Takže už bude mít víc SR než já. Můj hlavní cíl samozřejmě, když se dám prostě do auta, tak je porazit Radstara, že jo. Teď už můžu jenom získat nějaký bonusový body jakoby navíc. A můžu jet úplně v klidu. Vybara si, čau čau. Jak to jde? Máš něco zasazeného na farmě? Za chvilku budou žně, ne? Máme červenec. Olivy. Tak ať to roste. Zrovna dneska kupoval olivový Tři, olej. dva, jedna, je tě. Pravá dva, dlouhá, 140. Levá tři, horizont, 120. Pravá mírná. Levá 5, nezeš, drž se uprostřed, klikaté, 300. Ostrá brzda, pravá 3, vynáší, 120. Drž se uprostřed, skok. Levá mírná, 120. Levá mírná, 160. Opatrně, ostrá brzda, levá 3, nezeš. Opatrně, levá 2, pravá 1, nezeš, 180. Levá 3, levá 5, levá 3, pravá 3, ostrá brzda, pravá 1, 100.
levá 4, nezeš, 250. Levá 5, drž se vlevo, skok, 40, kope, vypust, ostrá brzda. Odboč, pravá 1, 120. Drž se uprostřed, opatrně, horizont. Ostrá brzda, odboč, levá 1, nezeš, 80. Klikaté, prodej, pravá 2. Nezeš, levá 2. Pravá 2, řízni. Levá 1, nezeš. Pravá 4. Bacha, bacha, pravá 2, 60. Pravá 3, levá 2, 80. Levá 5, dlouhá. Levá 5, pravá 3, kope, vypust, drž se vpravo, pravá 3, 50. Pravá 2, levá 3. Pravá 3, levá 2, konec utáhne, opatrně, drž se vpravo. Pravá 3, kope, 70. Kope. Kope, konec pro brzdi, levá 3, dlouhá, 200, řízni, 160. Pravá mírná, 250. Ostrá brzda, pravá 1, 120. Levý vracák, 400. Ostrá brzda, odboč, pravá 1, zúží, kope. Pravá 2, 160. Pravá 3, nezeš, 70. Klikaté, 60. Levá 3, dlouhá, drž se vlevo, utahuje. Pravá 3, pravá 5, 60. Horizont, drž se vlevo, levá 5, klikaté, drž se vlevo, klikaté, horizont, prodej, levá 4, levá mírná, 60, pravá mírná, 40, horizont, rovně, pravá mírná, levá mírná, ostrá brzda, pravá 3, těžká, drž se vpravo. Levá 3, dlouhá, 80. Klikaté. Uvnitř pozor, pravá 1, nezeš, 180. Ostrá brzda, odboč, levá 1, nezeš, drž se uprostřed. Pravá mírná, 120. Pravá 3, řízni, levá 1, drž se uprostřed. Pravá 5, dlouhá, 60. Levá 4, drž se vlevo, pravá 5, levá 5, horizont, kope, drž se uprostřed. Pravá mírná, 100. Pravá mírná, opatrně, drž se uprostřed, ostrá brzda, odboč, levá 1, nezeš, 60. Levá 5, 120. Pravá 2, řízni. Ostrá brzda. Levá 1, vynáší. Pravá 2, dlouhá, 70. Nezeš, 50. Levá mírná. Bacha, bacha, levá 2, nezeš, 80. Rovně. Pravá 2, poloviční, 150, řízni, 120. Levá 5, opatrně. Levá 3, dlouhá, 80, zúží. Levá 5.
5, řízni, pravá mírná, levá 4, drž se vlevo, pravá 3, drž se vpravo, ostrá brzda, levá 1, nezeš. Proč to nemůže padnout na kola, sakra? Levá mírná, pravá mírná, dlouhá, pravá 5, pravá 5, opatrně, levá 5, neřeš, věď přímo, pravá mírná, 140, pravá mírná, 60, opatrně, levá 5, opatrně, pravá 3, neřeš, 60, levá 3, neřeš, horizont, pravá 2, poloviční, 60, klikaté, ostrá brzda, levý vracák, neřeš, 70, drž se vpravo, pravá 1, profil dolů, 50, pravá mírná, levá mírná, ostrá brzda, pravá 3, levá 2, 70, pravý vracák, dlouhá, 140. Ostrá brzda, levý vracák, 50. Pravá 2, neřeš. Pravá mírná, 100. Klikaté. Levá mírná, pravá mírná. Ostrá brzda, venku pozor, levá 3, pravá 4, dlouhá, 250, ostrá brzda, odboč, levá 1, neřeš, 80, pravá 5, levá 4, neřeš, pravá 5, levá 4, pravá 4, teď si dej hodně bacha, levá 3, řízni, pravá 1, řízni, levá 2, vynáší, horizont, 180, dlouhá, 140, pravá 5, drž se vpravo, levá 3, dlouhá, levá 2, vynáší, levá mírná, klikaté, opatrně, levá 3, neřeš, drž se vpravo, skok, možná, levá 5, neřeš, 120, pravá 5, opatrně, 60, ostrá brzda, levý vracák, dlouhá, drž se vlevo, pravá 5, neřeš, 60, pravá mírná, pravá 5, dlouhá, 120, levá 5, pravá 4, levá 4, venku pozor, drž se vlevo, levá 3, dlouhá, 180, levá 4, 150, pravá mírná, 300, ostrá brzda, neřeš, levá 1, dlouhá, bacha, 40, pravá 4, dlouhá, opatrně, ostrá brzda, za, horizont, odboč, pravá 1, neřeš, 100, levá mírná, pravá 5, levá 5, ostrá brzda, pravá 1, drž se vpravo, pravý vracák, vynáší, 40, zúží, levý vracák, neřeš, most, zúží, takže tak, no. Levý vracák, neřeš. Nevím, kde jsem. Most, zúží, pravý vracák, řízni, 40. Pravá mírná, ostrá brzda. Levá 1, dlouhá, pravá mírná, 50.
rovně. Horizont. Levá 6. Pravá 6. Drž se uprostřed. 80. Pravá mírná. Levá 5. Horizont. Prodej. Drž se vlevo. Pravá mírná. Opatrně. Drž se uprostřed. Skok. Prodej. Stop. Opatrně. Drž se vlevo. Skok. Prodej. Ostrá brzda. Klikaté. Nezeš. Opatrně. Zúží. Levá 2. Dlouhá. 80. Zúží. Drž se vlevo. Pravá 1. Dlouhá. Drž se uprostřed. 30. Levá 5. 160. Rovně, horizont, 120. Pravá mírná. Opatrně. Levá 3, nezeš, 120. Levá 4. Pravá 4, drž se vpravo, 180. Pravá 6. Ostrá brzda, horizont, pravý vracák, 100. Levá 1, profil dolů, 60. Pravá mírná, 70. Levá 5, 50. Pravá 4. Yes, dokázali jsme to. No pak, že to nejde. No, no, aspoň je to v cíli, no. Aspoň jsem to dovez teda, ale škoda. Škoda toho, že se to tam otočilo na boudu, no. Už to vypadalo, že se to stočí zpátky na kola, mohlo to být jenom pár vteřinová ztráta, ale aspoň bez SSR-ka, přesně tak. Ale teda, dát dvě tyhle ty RZ-ty za sebe, teda to je napad. Začátek se mi líp, no. Pak se to trošku zvrtlo, bohužel. Ale teraz tady je za mnou, takže to je to důležitý, jako jo. I Jacka mám za sebou tady. Mohl jsem toho pílka sem mohl dotáhnout, no, ten krastazu taky trošku tam podělal. A kdybych to zajel pěkně, tak jsem mohl být na jeho úrovni teďko tak minus. A Falco ten mi podjel o hodně teďko, no. To je škoda. Mohlo to být ještě zajímavý. Já nic neopravím, aha, nic. Tak jedeme dál. Prší asi. Nebo někdo zalývá kytky. No tohle je ta technická zase, že jo? Tři, dva, jedna, jeď. Most, stop. Pravá šest, dlouhá, utáhne, řízdí, 200. Pravá 5, řízdí, horizont, 150. Drž se vpravo, horizont, pravá 4, 70. Levá 4, řízdí, velké hrboly. Levá 4, řízdí, vynáší. Levá 3, dlouhá, 80. Pravá 4, neřeš, teď si dej hodně bacha. Most, levá 2, 80. Pravá 3, řízdí, 30, teď si dej hodně bacha. Brzda, pravá 1, dlouhá, levá 4, utáhne, levá 4, váže, levá 1, 70. Pravá 2, řízdí, 70. Pravá 3, dlouhá, táhlá, 40.
levá 1, bacha bacha, brzda. Pravá 6, levá 2, přijízdí 120. Krátká, levá 3, přijízdí 100. Pravá 2, přijízdí. Opatrně, vynáší, pravá 3, neřeš. Horizont, váže, levá 3, zúží, klikaté, levá 3. Pravá 3. Levá 2, horizont, pravá mírná. Levá mírná, brzdí levou, horizont, pravá 3, vynáší, utáhne 1, levá 1, otevře, utáhne, uvnitř pozor, pravá 4, rozšíří. Levá 6, horizont, teď si dej hodně bacha, brzda, pravá 1, ostrá, neřeš, vynáší, 80. Levá 1, dlouhá. Horizont, pravá 1, klouže, 60. Horizont, 100. Levá 3, utáhne, horizont, klikaté, pravá 1, 50. Ale no tak. Tu už jsem se lek. Jenom si zanadával, to je dobrý. Levá 1, neřeš. Pravá 3, dlouhá, 70. Levá mírná, 70. Bacha, bacha, pravá 2, dlouhá, utáhne, 70. Levá 6. Levá 4, dlouhá, konec, utáhne. Krátká, levá 4, přijízdí. Pravá 5, neřeš, otevírá, dlouhá, 180. Levá 4, přijízdí, opatrně, klikaté, pravá 4, neřeš, drž se vlevo, horizont, levá 5, pravá 6, 140. Levá 5, velké hrboli, kope, prodej, 140. Levá 5, 80. Poloviční, pravá 4, 80, horizont, opatrně, 40. Teď si dej hodně bacha, brzda, pravá 1, ostrá, dlouhá. Levá 1, vynáší, klouže, 70. Pravá 5, přijízdí, 180. Horizont, 100. Pravá 3, přijízdí. Levá 6, pravá 5, přijízdí, klikaté, levá 1, neřeš, dlouhá. Pravá 1, přijízdí. Levá 1, 80. Pravá 5, přijízdí. Horizont, váže, pravá 2, přijízdí. Levá 3. Krátká, pravá 1, přijízdí. Vynáší, na, strom. Levá 1, neřeš. Pravá 2, přijízdí. Levý vracák, neřeš, 70. Bacha, bacha, pravý vracák, vynáší, na, strom, levá 4, přijízdí, drž se vlevo, horizont, kope, pravá 3, přijízdí, cíl, příště trochu tempo. To jsem trošku přemás ten konec. Huh. No jo, fakt tam prší. Neskutečný. Dobrý parkování, no. Jsem nějak úplně nechtěl ani takhle. Byla tam zase tý chyby jedný, no. Ale dobrý, jakoby třetí místo v pohodě, takhle v téhle konkurenci zatím. Celkově čtvrtý, 48 vteřin na pílka, no, to už je hodně. To by to musel někde hodně
hodně zkazit. Uribuš. Jednou. Tři, dva, jedna, jeď. Levá šest, nezeš, pravá šest, stop. Pravá čtyři, levá tři, nezeš, krátká, 120. Levá pět, řízdí, 200. Horizont, rovně, 300. Čtyři, nezeš, poloviční, levá mírná, 70, levá 6, 80, pravá 2, nezeš, 200, horizont, 180, pravá 4, nezeš, váže, horizont, pravá 6, řízdí, váže, levá 5, nezeš, 80, pravá 3, nezeš, levá 6, levá 3, dlouhá, pravá 6, váže, horizont, 80, pravá 2, nezeš, 70, levá 4, pravá 6, levá 5, 100, pravá 3, utáhne, poloviční, 100, bacha, bacha, levý vracák, nezeš, pravá 2, utáhne, 100, pravá 3, nezeš, 100, levá 3, otevře, utáhne, 60, pravá 6, levá 2, nezeš, 180. Pravá 4, nezeš, 140. Bacha, levá 3, utáhne, pravá 1, nezeš, 60. Levá 5, 100. Pravá 6, váže, horizont, 80, bacha, levá 2, 60. Horizont, pravá 6, dlouhá, 60, pravá 1, nezeš, levá 3, nezeš. Levá 3, rovně, dlouhá, klikaté, drž se uprostřed, 80. Horizont, pravá 6, 120. Bacha, skok, rovně, levá 6, 80, levá 6, 120, horizont, levá 6, nezeš, levá 6, utáhne, horizont, váže, pravá 6, levá 6, 150, horizont, pravá 4, poloviční, 200, drž se uprostřed, 70, levá 3, nezeš, otevírá. Pravá 3, utáhne, za cílem, dobrý. Druhý za Falkem, dvě vteřinky. Dobrý, Martina jsem porazil i. O 7,6 jsem se zlepšil oproti prvnímu průjezdu. To je taky dobrý, si myslím.
Závěr si jel na krev, no, snažil jsem se. Tak teď ještě přežít tady Komo Koriki Hill Road. A pak můžeme Power Stage, a bude to za náma. Tak, pojďme na to. 5 kilometrů. 3, 2, 1. Jeď. Rovně, 300. Horizont, drž se vlevo, pravá 6, minus 180. Ježiši, já jsem debil, já jsem zapomněl, že tady je ten blbý. Levá 6, řízdy, ostrá brzda, 120, horizont. Levá 5, nezeš, minus, pravá 6, nezeš, 150. Levá 5, 120. Pravá 5, nezeš, klikaté. Pravá 6, minus. Horizont, levá 6, minus, pravá 5, nezeš. Levá mírná. Levá 6, pravá 5, minus, pravá 4, nezeš. Levá 6, pravá 6, levá 4, nezeš, klikaté, dlouhá. Levá 6, pravá 5. Levá 5, pravá 2, levá 3, rozšíří, pravá 2, levá 2, pravá 6, levá 2, pravá 5, dlouhá. Levá 2, nezeš. Levá 6, dlouhá. Pravá 5. Pravá 2. Levá 6, nezeš. Pravá 6. Levá 3, dlouhá. Pravá 3, utáhne, levá 4, pravá 2, levá 3, pravá 2, nezeš, levá 2, pravá 6, levá 6, levá 5, pravá 2, nezeš, levá 2, hodně utáhne, pravá 6. Pravá 6, nezeš, levá 6, pravá 5. Levá 2, pravá 2. Levá 3. Pravá 5, levá 4. Pravá 3, cíl, dáme to ještě jednou. Tak vrabčák mi nakonec uletěl a vteřinku za Falkem, dobrý. A teď už jenom Power Stage, no. Škoda, mrzí mě to, mrzí mě na té krastaze, že jsem tam dal pomoc diváků, no. Mohlo to být ještě o něco zajímavější, třeba s Pilkem. Můžeme být hodně vedle sebe. I s Falkem vlastně.
Počkej, takže dal jsem 17 vteřin na pilka. To je nějaký divný, ne? Když tam bylo předtím 40 nebo kolik. No tak tím máme odjet tou teda první část a jdeme se podívat na tu power stage, co je? Power stage Gran Canaria, to je krátká RZ-ka. A tu moc neumím. Tam to asi nebude žádný extra výkon. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá 4, krátká 80, levá 3, dlouhá, utáhne 2, 60. Pravá 3, zúží, poloviční, 50, kope. Pravá 2, nezeš. Levá 4, dlouhá, 100. Pravá mírná, horizont, pravá 6. Horizont, stop, levá 4, dlouhá, utáhne, kope, levá 3, dlouhá, utáhne 1. Kope, levá 4, pravá 3, dlouhá, pravá 4, krátká, levá 3, zúží, pravá 3. Levá 2, stop. Pravá 4, 60. Levá 3, dlouhá, utáhne 2. Kopeček, váže, pravá 3, zúží, levá 4, nezeš. Pravá 2, nezeš, poloviční, utáhne, 60. Levá 4, dlouhá, 50, pravá 6, drž se uprostřed, skok, 120, levá 4, dlouhá, utáhne vracák, pravá 5, dlouhá, 150, skok, levá 4, zúží, pravá 3, zúží, levá 4, pravá 4, nezeš, 60, levá 2, utáhne, cíl, drž se vpravo. Pátý místo průběžně, no, je to o místo před Red Starem, takže... I když jako na bodíky to nebude samozřejmě, tak je to o místo před Red Starem, což splňuje účel tohohle celého závodu vlastně. Takže já jsem naprosto spokojený dneska. Dojel jsem to celý bez SRK. Předjel jsem Red Stara jak v prvním legu, tak v power stage. A jediný, co mě mrzí trošku, tak Rastaza, no. Tam kdybych nedal tu pomoc diváků, tak jsem mohl být ještě tady před spílkem o jedno místečko vejš, no. Je přesně ten rozdíl. Hunter splnil svoji povinnost, no ale v blbým autě, ve favoritovi se mi to nepovedlo. Budu si muset dát to logo asi i na to Subaru. No a tím máme teda odjetej druhý round Summer Cupu. Celkem pohoda, no. Jsem rád, že to nedopadlo jako ten první, kde jsem skončil v nějaký třetí RZ-tě. Tady prostě je to zabijácký, no. Že máme vlastně jeden dlouhý lag a pak až máme prostě power stage.
No, takže nějaký hezký bodíky tam budou určitě. Počkáme ještě na ty alieny pořád tam najedou. A něco z toho určitě hezkýho bude. No,